Ohněte se! No to je dost. A je jen, to jsem se bála. Dobrá práce, kamaráde. Oh shit, here we go again. Ne, ne, to se tam nevejde. Vejde, neboj. Au, no vidíš. Přidej, jestli se z toho chceš dostat se zdravou kůží. Zavolejte policii! Můžeš jet. Přidej! Už jsem tady zas. Mám tě! Co to tady předvádíte? Babo, uhni! Koukej na cestu! Bába zasrana. No, a jsme v hajzlu. Here it comes. Almost there. A jsme tady.